my se ještě podíváme, jak dopadla první jízda prestižní domácí třídy MX3. Druhá rozjížďka se totiž nakonec po protestech jezdců na nebezpečné podmínky na trati nekonala. V Přerově také v této třídě chybělo několik špičkových jezdců. Jiří Čepelák a Martin Žerava se nezúčastnili pro zranění. Žerava tu byl alespoň jako divák. A na Moravu nedorazil ani výborný Francouz Florent Richier, který dal přednost domácímu šampionátu. Nejlepší start se povedl Martinu Lichtovi, na druhé místo se zařadil jeho kolega z týmu Orion Litomyšl RS Petrov, Petr Bartoš. Třetí nejprve jezdil Petr Michalec, ten ale své místo musel časem přenechat Michalu Votroubkovi. Tato čtveřice se potom hodně vzdálila ostatním soupeřům. Mezi čtvrtým Petrem Michalcem a pátým Michalem Kadlečkem byl v cíli rozestup přes 50 sekund. Zajímavé souboje se odehrávaly i na pomezí první a druhé desítky mezi Janem Polívkou, Miloslavem Rožcem, Davidem Matochou a Jiřím Livkem. Několik kol probíhala mezi těmito jezdci bitva doslova o každý metr. Nejlépe si z nich nakonec vedl desátý Jiří Livek. Na osmé příčce dojel v této jízdě Pavel Urban s Hondou, startovní číslo 12. Hodně dlouho jsme vepředu viděli také číslo 87 Víta Stránského. Dlouho dokázal držet krok dokonce s Michalem Kadlečkem, ale nakonec na něj zbyla až 7. pozice. Po prvním kole byl dokonce 4., pak se další 2 kola držel na 5. příčce, z kterého se sadil právě Kadleček. Skoro do konce rozjížďky byl potom 6., jenže 4 kola před koncem podlehl ještě Václavu Házovi. Startovní číslo 95 vozí na své Kawasaki zkušený motokrosař Václav Ház, v této jízdě 6. Michal Kadleček sedlá v enduro značku Husaber, ale do domácího motokrosového šampionátu letos nastoupil z Kawasaki. V Přerově si zajistil 5. pozici a průběžně mu nyní patří 6. místo, 2 body za Jiřím Čepelákem. Číslo 44 má Michal Votroubek a 67 Petr Michalec, který skončil 4. Michalec jezdí v barvách náchodského týmu UFO Racing a jsou na něm vidět zkušenosti ze závodu mistrovství světa třídy MX3. Jede stále lépe a v Přerově se dokonce protlačil mezi nejlepší. V průběžném pořadí je rovněž 4. a to je pro něj jistě velký úspěch. Ke 4. místu mu ale pomohla neúčast Jiřího Čepeláka. Michal Votroubek prožívá letos výbornou sezonu. Není divu, že se zatím drží na průběžném 3. místě. Pacově skončil 8. o týden později ale zazářil těžkým promočeném lokti. Druhou jízdu tam dokončil na stříbrné příčce a celkově byl 3. Ve svých výkonech pokračoval i v naprosto rozdílném počasí přerovského podniku. Získal nejrychlejší kvalifikační čas a v první jízdě byl 3. Před ním už byli jen dva jezdci Orion Litomyšl RS Petrol týmu. Petr Bartoš, číslo 111, byl v Pacově 2. a v lokti zvítězil. V obou předchozích případech se o nejlepší umístění postaral právě on a jeho týmový kolega Martin Michek. Ani v přerovské první rozjížďce to nebylo jinak. Bartoš kontroloval s přehledem situaci a hlídal si před Votroubkem druhé místo. Stříbro mu tedy patřilo nejen v této jízdě, ale i průběžně. Před 3. Michalem Votroubkem má nyní náskok 28 bodů. Na vedoucího Michka ztrácí 7 bodů. Martin Michek jede ve stejném dresu jako Petr Bartoš, má ale číslo 232 a hlavně červenou tabulku vedoucího jezdce seriálu, kterou udržel i po tomto podniku. Vedl od startu až do cíle a připsal si tak další 25 bodů. Michek v květnu dokázal poprvé v životě zvítězit v závodě mistrovství světa MX3. Loni skončil v tomto seriálu 3. Letos mu zatím v 10dílném mistrovství patří 4. příčka. Doma ho zatím letos dokázal porazit jinýho týmový kolega Bartoš. Pacově zvítězil v obou jízdách, v lokti byl 1. a 4. a v Přerově opět 1. Je sice ještě předčasné říkat, že letos obhájí mistrovský titul třídy MX3, který poprvé získal v loni, ale zatím jsou se svým kolegou Petrem Bartošem doslova neporažení. Jen jednou se mezi ně vklínil Michal Votroubek, jinak mezi sebe nikoho dalšího nepustili. Už v loni se této dvojici dařilo právě v Přerově na posledním závodě mezinárodního mistrovství, si Michek zajistil mistrovský titul a Bartoš titul vicemistra. Oba by jistě patřili k favoritům druhé jízdy, která ovšem, jak už jsme říkali, byla nakonec zrušena. A to už je cíl a první místo pro Martina Michka. Nastupních vítězů se tak nedlouho po
trojice, která je také ve vedení domácího mistrovství této třídy. První Martin Michek, druhý Petr Bartoš a třetí Michal Votroubek.